Tá benzinho. Zapomenou si pustit benzín, i to se stává mistrům. Připomíná ledovou plochou drábu, nevím proč. Kubo, pojď na tu gumu sem, pojď. Na gumu, dej to pořádně. Lidu, Kubo, to dáš, ještě to dáš. Kubo měl takovou nejistou stopu, jako po té gumě. Jede to. To je důležitý. A teď podržíme palce na gumě. Teda na lávce, Macron. Máme se to dá!
A jste mi nevěřili, že klub jste prvé začne. Všimněte si, už ho to v botách nebavilo, tak tu levou nechám někde ve vodě.